Dobrý den, vážení dámy a pánové. Jmenuji se Simona Kunertová, vedle mě stojí Nikola Ničová a Pavlína Veselá. Rádi bychom vám představili jménem naší zdravotnické školy v Mělníku projekt, který jsme zpracovali s paní Helenou Pražákovou. Chceme dále sdílet její životní zkušenost, protože si myslíme, že jde o příběh, který by se neměl zapomínat. Helena Pražáková se narodila 15. června 1928 v Byšicích. Její život i dětství velmi ovlivnila válka a socialismus. Když válka skončila, pociťovala obrovskou úlevu. Zrovna studovala v Teplicích dietetiku. Ta poznala svého budoucího manžela a odstěhovala se s ním do severočeských Rynoltic, kde jeho rodina vlastnila lékárnu. Později s národinou zde šla poprvé k volbám a přichomítla se k zapisování komunistických prověrek. Po narození dětí se odstěhovala zpět do Byšic, kde pracovala ve Vitaně. Její angažovanost měla určité meze, do KSČ nikdy nevstoupila, což znesnadnila dětem přístup ke vzdělání. Tvrdí o sobě, že není komunistům nic dlužná, ale že jim neodpustí to pokoření při povinných politických školeních. Její poselství pro nás zazní v následující nahrávce. Ve středu 14. března 2018 jsme navštívili paní Helenu Pražákovou, Rozenou Šteflovou z Byšic na Mělnicku, která nyní žije v domově pro seniory v Mělníku. Její bezmála 90letý život je obtížné shrnout do 4 minut. Vzpomínky tak uvádíme heslovitě. Předválečná školní léta paní Heleny. Ozvaly se sirény, všechno z ulic mělo jako odejít a tak nějak se nacvičoval, jaký by to byl asi nálet. 15. března 1939 v jejich vzpomínkách. Tam ten hlas mužský takový zvláštní se ozýval a říkal: občané a občanky, zachovejte klid. S těmi, kdo jsou už na našem území, musíme se setkat s důstojným klidem. A to se vysílalo celý půl dne. Vzpomínky na Heydrichiádu, kdy pro nález amerického tisku popravili spolužečce Lídě otce. A hned ho sebrali, jak říkám, druhý den už hlásili v rádiu, že jako sempre kozráce a tak dále národa, takže ho zabili. Šťastná poválečná léta v Teplicích. Takže když válka skončila, tak to byl pocit úžasný úlevy. Já jsem šla ku příkladu do těch Teplic, že a teď, jak říkám, na koncerty večer, všude světlo, lidi chodili prostě a tak dále. Ty Teplice, protože to je lázeňské město, tam večer prostě koncerty a tak dále, všechno osvětlené a začalo to být takový hezký, mírový a říkám, přišel rok 48, jako když ne. Paní Pražáková a její zásah do komunistických prověrek. Tak on jak mi diktoval, tak já jsem to psala a vždycky, když tam bylo něco takového prostě všelijakého, že by jim to poškodilo, jsem říkala, moment. A teď a napsala jsem, nenapsala jsem to tam, nebo jsem to nějak prostě vždycky. Rok 1950, první volby paní Pražákové a jak to bylo se 100% výhrou KSČ? Já to s vámi zkusím. Prostě, jako, když tam dám bílej lístek, tak jestli to přiznají. A tak jsem si připravila z A5-ky zápisníčku, vytrhla list, prostě schovala jsem si ho a šel jsem za plentu normálně volit a místo nějak, to ty kandidátky KSČ jsem tam strčila ten papír. A pak když jsem se potkala s Janem už, kdo to byl z těch komunistů, tak říkám tak, jak dopadly volby. A on mi povídal, ta kurva, ona nám to zkazila, představte si, že tam dala bílej lístek. A já jsem říkala, no jo, vždycky jsem se tak strašně smála. Ale přiznali to jako, nebyli 100%, ale byla to velká hamba pro obec. Angažovanost paní Pražákové neboli nenechat si nasadit chomout straničky. Já jsem vždycky říkala, já komunistům nejsem naprosto nic dlužná teda. To
řeknu klidně, nic pro mě jako neudělali, to, no já pro mě taky celkem ne. Názor paní Pražákové na Jana Palacha. Já jsem tuhle maminku náhodou znala, ona ve Šepatech v kiosku prodávala bombony a tam takový všelijaký drobnosti na nádraží. Ona, aby to syna udržela na studiích, tak prostě sama doslova strádala. A on tu maminku tolik miloval, to byl tak charakterní kluk. Když mladý, zdravý a charakterní chlapec, který tohle udělal, prostě to musí být kus charakteru, že jo? A viděl, když tam z hlediska zase mámy, ono to hrdinství, to jí nic nedává. Toho syna to celý život už prostě se z toho nemohla zpamatovat. Paní Pražáková má pochopení pro lidi, kteří se nechali ovlivnit dobovými událostmi ve prospěch režimu. Neráda vzpomíná na časy plné přetvářky a pokrytectví. Přesto varuje před zveličováním přešlapů minulosti a zastrašováním mladé generace. Neboť každá doba je složitá a má svá pro a proti. Buďme rádi, že je mír a že je ten svět u nás tak, jako je. Závěrem bychom chtěli poděkovat Michalovi Šimkovi, dále naší paní profesorce Tatianě Lukašové za trpělivost, kterou s námi měla, a poprosila bych, jestli nemohla být za náma na pódium. Dále naší škole a Postbellum za příležitost se zúčastnit takového projektu, který nám dost změnil pohled na dnešní svět. A chystáme se paní Pražákové popřát ke svým krásným kulatým narozeninám a velké díky paní Haleně Pražákové. Dovolím něco pronést. Já jako zdravotník, protože samozřejmě učím hlavně odborné předměty a v napojení na Centrum seniorů Mělník, kde je taky poskytovaná zdravotnická péče, tak děkuju jednak Centru seniorů za to, že se bojuje proti té stařecké demenci, a Postbellu děkuju, že za studenty děkuju, že se bojuje i proti juvenilní demenci, aby se nezapomnělo.